Jsme na Vítkovské ulici, která už dva roky prochází kompletní rekonstrukcí. První rok to byla kanalizace, další rok chodníky a teď nás čeká třetí fáze. O co se jedná? Tak jedná se o to, že minulý rok začala rekonstrukce ulice Vítkovské zároveň s výstavbou nového chodníku a rekonstrukcí veřejného osvětlení. A nyní jsme se dostali do fáze, kdy 27. března začne finální část rekonstrukce komunikace, to je začnou dokončovací práce a pokládka třetí finální vrsty asfaltového krytu vozovky a celé by to mělo skončit 15. dubna. Poslední fáze znamená, že se neobejdeme bez uzavírek? Přesně tak, neobejdeme se bez změny dopravního režimu, který bude spočívat v tom, že na období od 27. března do 15. dubna dojde k uzavírce ulice Vítkovské a k vyznačení objízdních tras, které budou jako v té první etapě, to znamená, že pro nákladní i osobní dopravu bude vyznačena obízná trasa na Horní dolní Vítkov přes Novou Ves a Albrechtice u Friedlandu, na Václavice se bude jezdit přes Bílý kostel Ladnisou a Pekařku. Co se týká obyvatel a rezidentů ulice Vítkovské, ti samozřejmě po dobu stavby, bohužel s výjimkou pokládky a hostu asfaltu, budou mít zabezpečený přístup ke svým nemovitostem. Zároveň bude fungovat objízná trasa ulicí Sportovní, která bude řízená světelnou signalizací, tak jak to bylo v minulém období, kdy byla ulice Vítkovská kvůli stavebním pracem uzavřena a provoz byl omezen. Co se týče detailních informací, najdou občané podrobnou informaci na stránkách města nebo na fóru města.